dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím říct, že pro mě hitem týdne je kauza Opencard. Ne jako ta kauza samotná, protože to je hit posledních několika let, ale teďko ten soud, který proběh, kde odsoudili úředníky, a i ten soudce sám řekl, že bohužel, oni jsou vlastně nevinní, jinými slovy, ale že ty hlavní viníky odsoudit nemohl. A na dotaz, proč nemohl odsoudit hlavní viníky, to vysvětlil stručně, protože nejsou obvinění. No, oni nejsou obvinění, protože nejsou obvinitelní. Protože kdybyste je chtěli obvinit, tak policie nebo soudy to vyhodí. Takže obvinili úředníky. A z těch úředníků pro mě úplnou hvězdou je pak pan Chytil, jestli se nepletu, který byl korunním svědkem v té kauze. Domluvil se s policií na té spolupráci, předal jim cenný důkazy, doklady, dokumentaci a oni na závěr jako bonus mu řekli, že z něj udělají hlavního obviněného. Takže na základě toho, co jim dodal, si ho pohodlně obvinili a odsoudili. A já si myslím, že to teda ukazuje na to, že i vy v práci, když vám šéf něco nařídí, tak na to myslete. Protože je možný, že vás zavřou potom. On dělá podvod, vy o tom nevíte, vy to v rámci své administrativy uděláte a oni vám řeknou, to byl podvod a proto půjdeš sedět. Čili druhá možnost je, když vám dají v práci nějaký úkol, říct, na to ti kašlu, možná je to podvod.